říká, že nás čeká zlatý hřeb dnešního večera. To by bylo nespravedlivé vůči všem, kdo tady účinkovali už před přestávkou, ale přesto pokládáme divadelní soubor Variace za jakési rodinné stříbro a těšíme se na každé jeho vystoupení. Doba, to je doba! A? Dobrý den, sociální úřad? Výborně. Pane Thomsone, kdy už konečně přijde paní domácí Svonová? Marek! Ne! No ale někdo měl konečně začít zařizovat ten pohřeb. Jaký pohřeb zase? No pohřeb, tak proč to nenecháte zařídit mě? Řekněte mi, má to být pohřeb žehem nebo normálně do země? Žehem nebo do země, mě je to úplně jedno. Variace jsou studentským divadlem s více než 50letou tradicí. Založila je a úspěšně mnoho let vedla paní Věra Kramářová. V roce 2004 jsem tuto štafetu převzala já. Navázat na práci paní Kramářové byl úkol nadmíru obtížný. Sama jsem jako studentka tohoto gymnázia byla mnoho let aktivní členkou Variací a měla jsem tudíž v živé paměti jeho činnost pod paní Kramářovou. Se svými studenty jsem se pokusila o adaptace například Shakespeareova Snu noci svatojánské. Několik let jsme hráli hry divadla Járy Cimrmana. Velký úspěch přineslo stvárnění Sluhy dvou pánů od Karla Goldonyho nebo Dívčí válka od Františka Ringočecha. V některých letech jsme sáhli i po náročnějších kusech, k nímž patřila například Slečna od Maxima od Feydeaua nebo Zdraví nemocný od Moliéra. Zcela ojedinělý byl loňský pokus o adaptaci knihy Aristokratka. Myslím, že se nám to velmi povedlo, i když vždycky je co vylepšovat. Důležité určitě je, že do Variací chodí žáci, kteří mají zájem o činnost tohoto studentského divadla, aktivně se zapojují do samotné tvorby her i dalších aktivit. Nelitují svého osobního volna, je nám spolu dobře a určitě je to na naší práci znát. Nejsou to jen mý žáci, ale do jisté míry jsou to i mý partneři v této práci. Tak do Variací vlastně chodím 4 roky už, teďka je 4. rokem. A za ty 4 roky jsem nabyl dojmu, že jsem možná trošku schizofrenik, protože jsem za tu dobu prostřídal tolik rolí, ať to byly vánoční pohádky nebo nějaké velké hry, že je to skoro neuvěřitelné, až co se dá stihnout. A je to určitě pro mě teda je to skvělá životní zkušenost, protože mě to jednak baví. Baví mě bavit a baví mě na tom pracovat. A Variace jsou takové kousek mě, kousek mého života. A určitě doufám, že ta práce je vidět a doufám, že to ti lidi oceňují tak, jak by měli. A pokud teda chcete, nebo pokud vás takové věci zajímají a baví, tak určitě každý rok Variace jsou vidět třeba na festivalu gymnázií nebo na akademiích různých a taky vánoční pohádky ve školkách a tak. A je to určitě super se na to podívat, vidět studentskou práci a tu snahu.